Moderátorka Nora Fredrichová je dnes hostem pořadu až na dřeň. Dobrý den. Dobrý den. Napadá mě, my teď spolu natáčíme v Karlíně, který byl z velké části pod vodou v roce 2002 a vy jste tehdy jako povodňová reportérka reportovala v české televizi. Vzpomenete si na to někdy? Když tudy jedete? Vzpomenu, ono už to letos bude 18 mm -hmm. let. A nedávno jsem e, speciálně na Karlín a na zatopený Karlín vzpomínala při vyprávění někomu před dvěma týdny, například fakt před krátkou dobou. A e, já bydlím v klecánkách na severu Prahy, kde povodně byly taky, taky v tom období a i potom v roce 2013, kde v Karlíně už nebyly. A uvědomuju si, že povodně jsou výrazný mezník v životě lidí. Karlinčtí budou souhlasit. A i v těch klecánkách se mi stává, že když mi, protože my tam žijeme teprve od loňska, když si povídám se starou usedlíky, tak velmi často v tom hovoru, který se nestahuje k povodním, vzpomenou, no to tehdy při povodních, anebo vzpomínáš, jak po povodních jsme, hmm. jo, že kdykoliv já jdu přes Karlín, tak si pamatuju na ty momenty, když jsem zařizovala s, s Pražským spolkem ochránců koček návštěvu lidí jejich obydlí, ve kterých nechali své kočky. Hmm. Protože měli za to, že tedy odcházejí na noc a pak z toho byl, myslím, týden, takže jsme s policií trošku komplikovaně domluvali návrat dát kočka mídlo. A, a vodu do těch obydlí, protože celá ta oblast vlastně byla uzavřená, nikdo do ní hmm. nesměl kvůli rabování. Hmm. To bylo takové místo duchu, tady bylo úplně, tady byla úplně tma tehdy. A pak, pak, pak se zřídila, zřídili checkpointy, přes které procházeli lidé, museli se legitimovat, že tedy pocházejí z Karlína. A já jsem v té frontě dělala anketu, co máte doma v mrazáku, protože paměníci vzpomenou, ty povodně byly v srpnu roku 2002 a bylo teplo. No a šla jsem natáčet domů s paní, která měla doma srnčí. To srnčí už teda v mrazáku zůstalo, ale e, o vzduší toho bytu bylo poznamenáno přítomnosti srnčího v mrazáku. A nebo taky si vzpomínám, nebudu mluvit dlouho, e, už e, že jsme třeba šli po ulici, to už voda opadla a už lidé se vraceli do příbytku, byl to třeba zatopený zver, jak to, bylo, to nebylo pěkné. A najednou třeba kolem mě proběhla protichemická jednotka v takových těch úborech, které známe z válečných oblastí, protože zasahovali v restauracích, ze kterých tedy vytahovali věci, že zatopené, no to bylo no jiné místo než dnes. No de facto i ty povodně Karlin hodně proměnili. Hodně myslím. prokouknul po nich, hmm. to opravdu. Byly ty povodně i pro vás osobně takovým mezníkem, teď mám na mysli hlavně třeba kariéru. No, to já nevím. Já v televizi pracuji už dlouhé roky, ale fakt je, že někteří lidé z pravidla tedy bývají starší než já, ne naopak, tak vzpomínají: My si vás pamatujeme, jak jste stále na mostě legí, hmm. takže možná jo, ale těch momentů pro novináře v jeho v úvozovkách kariéře je spousta. Jako tehdy fakt je ten, že jsme neznali televizi jako dnes, nebyl kontinuální spravodajský program, například nebyla žádná 24 hmm. a tehdy česká televize se pokusila o takovýhle kontinuál, takže jsme vlastně, takže vlastně vstupovali do té televize všichni, kdo měli ruce a nohy. Eh, takže i LF Nora vstupovala, takže možná by to takhle eh, být bráno mohlo, ale eh, dnes je takových příležitostí ještě více a nelze říci, že něco j, jednorázově něco nastartuje. Samozřejmě že asi těch počinů jsem musela udělat víc, aby to tak pokračovalo a eh, jedna povodeň z reportéra, reportéra nedělá. <laughs> Vy jste říkala, Elefka Nore, ale vy jste nebyla vůbec žádný zajíc v té době novinářský. Vy už jste měla nějakou praxi za sebou? Je to tak? No, tak já jsem, já jsem ročník 1977 a do novinářiny jsem se vrhla Pár let po sametové revoluci, protože ta možnost byla. Hmm. Protože e, média tehdy opustili, novináři poplatní své době a poplatní režimu. E, místo bylo a zároveň vznikala nová média. E, nová média, nemyslím sociální sítě, jak, jak se jim říká dnes, ale e, vznikaly nové rádiové stanice, nové rozhlasové stanice a v Pardubicích, kde jsem se narodila a vyrůstala, vznikla celkem postupně dvě nebo tři rády a já jsem v jednom i v druhém pak posléze začala pracovat. No tehdy vlastně za mikrofon mohl každý de facto. To bylo skvělé. Já jsem ještě zažila i stříhání na pásu, což vy oceníte, protože uh, stříhání na pásu to je takový pojem v rozhlasové profesi. To jsem profesi. Od jak živá obdivovala. Já už to nezažila, ne, ale teda ne. obdivuju každého, kdo to uměl. No my jsme měli to, zku, já bych se to toho asi vybavení, my měli vybavení rády, to, že já jsem. Já už měla mini disk. No, no, to to já už ho zase neměla, to už jsem byla v televizi když byl minidisk, ale ale každá doba přináší něco. No tak dnes podívejte, dnes máte YouTube, máte sociální mm. sítě, Instagramy, lidé se dokážou prosadit velmi snadno a to je skvělé, že spousta lidí, mnohem víc než v minulosti, dokáže předvést svůj talent, mm. například pro, pro média, ale zase já jsem tedy vlastně mohla být u zrodu toho toho privátního rozhlasového vysílání bych řekla, de facto mohla, i když jsem teda nezakladala žádnou stanici, jen jsem v ní pracovala, ale bylo to skvělé. 16. pracovat v rádiu je fajn. Jak jste říkala, tak ty možnosti jsou dneska úplně jiné. A jsou jiní i novinářští nováčci dnes právě díky těm tím možnostem. Jsou mm, zkušenější třeba malinko tím, že už měli třeba možnost na YouTube něco točit. Nebo, nebo no, se to až tak neliší. Ale jo, máte pravdu, když se dívám na youtubery, když se dívám na lidi, co umistují za videa, jaká videa vkládají na své sociální hmm. sítě, tak ti lidé jsou velmi zdatní, co do pohybu před kamerou, hmm. před, tím, před tím mobilem tedy, protože dnes vše, de facto všechno točí na, na mobil a, a jsou verbálně dost zdatní. Já když si vzpomínu na sebe v těch 16, jak jsem mluvila a co jsem říkala, no tak to teda, to bych jako dneska asi nikde nepustila tehdy to možné bylo, ale dneska ti lidi jsou skvělí, mluví velmi dobře a <laughs> já trochu sledu Karla Kováře Kovyho a mám pocit, že styl, jakým oni mluví, někteří další youtubeři napodobují, že to je nějaký styl intonace, používání jazykových prostředků, který je takový specifický a to mě baví. Já vlastně tuhle generaci i občas nazývám jako generace Kovy a myslím, že my tady trošku v Česku máme tendenci ty mladé podceňovat, jakože jim říkáme, nechoďte demonstrovat za klima seďte ve škole, učte se, lajdáci, nechcete se učit. A ve skutečnosti nám tu vyrůstá generace, která je velmi dobře digitálně vzdělaná. A ten digitální věk hýbe celým světem. A na tom my prokážeme svou budoucnost, jak se v něm budeme umět zorientovat. A domnívám se, že právě díky téhle generaci my na to možná nebudeme špatně, protože ti mladí toho ve svém věku. A i v porovnání s naším věkem umí prostě velmi hodně. A to je pro mě jako jistá záruka nějaké, nějakého dobrého vývoje u nás. Teď jsme mluvili hlavně o té formě toho, jak se noví novináři nebo ti youtubeři vyjadřují, že to umí před kamerou, umí mluvit. Ale co? Obsah. Vy, když jste nastupovala, někde jste o tom mluvila, tak jste měla takové idealistické představy, jak budete tepat ty nešvary a hájit slabé, tak nastupují novináři s takovými pohnutkami i dnes do médií. Nebo se to trošku posunulo? Uvidíme za pár let, kolik z těch mladých, kteří nastupují, se v těch médiích udrží a jaké budou mít výsledky. Ale e, kauzy, které se objevují v posledních letech v médiích, nebo v posledních měsících hmm. v médiích, abych byla teda konkrétní, když se stahujeme k mladým lidem, tak ty kauzy zpracovávají mladí novináři. Takže ta generace roste a je dobrá, není malá. Jo? Na druhou stranu vnímám trošičku jako problém, to tady je e, už patrné, že ne malá část médií e, je schovývavější k vládnoucí garnituře a tím se trochu zúžil prostor, ve kterém tedy se odehrává e, ta e, mediální kritika mocných. Hmm. Jo, to, to vnímám jako, že, že je trošku špatné. Ale k těm mladým lidem, když podhledneme jenom od novinářů, tak když se podíváme na to uskupení Fridays for Future, což je takovéto hnutí, které tedy řeší téma klimatu a vyhlašují ty demonstrace v pátek a podobně, teď mi říkala nedávno maminka jednoho z dětí nebo z dospívajících, který je tom hnutí a říkala mi, to byste byla překvapená, jak profesionálně vedeno je to hnutí. Oni mají jednotlivé sekce, ti mladí lidé, každý má na starosti něco jiného a tomu tématu se opravdu věnují jako po odborné stránce. A faktem je, to já teda můžu jako novinářka potvrdit, my jsme s nimi točili několikrát s těmi mladými, těmi mluvčími toho tématu z Fridays for Future a byla to celkem radost s nimi natáčet rozhovor. Ti lidé mluvili velmi dobře, velmi srozumitelně a velmi důvěryhodně. A to je podstatné pro českou společnost, která k tomu přistupuje trochu nedůvěřivě k tomu tématu. Hlavně kvůli několika politikům, kteří se dost jako i osobně navezli do těchto mladých lidí, že si dovolili tedy jako zvednout svůj hlas. Nora Fridrichová začínala v nějakých svých 16 letech v rádiu. Jaké jste měla tehdy sny a představy o své kariéře novinářské? Čeho jste chtěla dosáhnout? Uměla jste si představit, že budete moderovat 13 let pořad, který sleduje celá republika? No nevím, jestli ho sleduje celá republika, i když, i když jako my, jsme, my jsme rádi za výsledky, které 168 hodin má, ale zase, zase jsem při zemi, jo? takových pořadů je tady víc. Nebo respektive novinářů, kteří dělají viditelní práci, je víc. No já jsem asi, myslím, měla za to, že budu tepat nešvary. De facto vlastně tepu nešvary trochu. Ale teď jsem s velkým pobavením si před pár dny přečetla e, e, dopis, který v roce 1997 do České televize adresoval tehdejší děkan e, Fakulty sociálních věd, pan inženýr Mlčoch, doufám, že to říkám správně, který byl velmi pobouřen e, vysíláním Česká soda, že má velmi negativní dopad na jeho studenty a že tedy pořád Česká soda podotýkám, bylo to ve svobodných letech 90. by měl být stažen z vysílání, což tedy se samozřejmě nestalo. No a já jsem vlastně musím říci, já jsem byla jednou z těch studentek, na kterých se ta česká soda tedy velmi projevila. Jo, negativně samozřejmě, protože vlastně já jsem takový produkt té české sody. De facto, de facto v té televizi, když je nějaký humor na adresu politiků, který byl hodně tedy zastupem v české sodě, tak už je jenom u nás. Přestože tedy já bych se s českou sodou nechtěla srovnávat, protože oni byli mnohem lepší. To jako musím říct ale, ale e, přála jsem si něco takového. Vlastně to odpovídá zcela mému naturelu a já dělám de facto práci snů, musím říct, že se cítím velmi obdařená a jsem za to velmi vděčná, že dělám práci, která mě naplňuje a kterou jsem určitě dělat chtěla. Takhle nějak jsem si to asi představovala. Jak moc ta vaše práce snů ovlivňuje váš osobní život? A teď mám na mysli různé výpady ze strany vašich odpůrců. Politiku, protože vy si neberete servítky a oni taky ne. Hmm. Žádné výpady ze strany politiků mi nevadí. To hmm. považuji za fér. Tak každý si můžeme říct si své a pak jdeme dál. Trochu jiná liga jsou anonymizované věci, co, si, co, mi lidi píšou, co mi lidi píšou přes sociální sítě. To je horší, ale to si vážně neberu, protože to bych se z toho jinak musela zbláznit. A jediné, co vnímám se zvýšenou pozorností, jsou, řekněme, nějaká byrokratická opatření nebo nástroje, instrumenty, kterými by se politici pokoušeli svobodný projev novináře tedy i mě nějakým způsobem omezit. Tak to jediné vnímám a na to jediné si dávám pozor a sleduji bedlivě, ale cokoliv ostatního, co si o sobě přečtu, co mi někdo napíše, beru, beru to i s tou nahnědlou pěnou, která na tom někdy je a troufnu si říct, že mi to nevadí. Někdy jsem trošku naštvaná, protože jediné, co mě, co, co, mě, co, vlastně považuji za problém, když lidé uvěří nějaké manipulaci a, a pak mi píšou, protože si myslí, že jsem lhala já, ale. Je to právě naopak. no, Ale tak to je něco, s čím se tady nepotýká, nepotýká jenom jedna novinářka, ale bych řekla celá hmm. společnost. V každém případě na tu práci, kterou děláte, musí mít člověk zkrátka na toru. Já, já bych na to neměla, říkám to upřímně. Měla jste někdy mm, krizi, kdy jste si říkala, mám já to zapotřebí? Asi ne ale stalo se nám někdy, to bylo na podzim, to je trošku bizarní situace, ale jako fakt to byl moment, kdy jsem si říkala, že možná se na policii stavím, jenom jako se zeptat, jestli to je normální. Nám, my máme domek se zahradou a nám tam na podzim někdo se řízil stromky a e, taková to byla Ona to byla náletová dřevina, takže vlastně, asi, vlastně ten dotyčný, bych si ty že to spíš byl muž, protože tam ten člověk musel vyvinout nějakou zdatnost určitou, tak jsem si říkala, že ten člověk asi, my to, ten, nám to stejně pomohl vyřešit, takže my teda ty stromky dáme pryč, jo. Ale nám tam ale vyrostla taková na, taková naletová alejka, nebyla úplně velká, široká, tlustá, teda silná, ale, ale vyrostla tam. A já jsem si vlastně říkala při své lenosti, že už to asi tak nechám, že tam dělá pěkný stín. A pak jsme najednou zjistili, že nám to někdo celé seřízlo. Takže nám tam dneska koukají takové takové kmeny k nebi, vlastně teď to ani nejde vytáhnout, jako vyrvat, protože až, až povolí půda. No a to, to jsem si říkala, to jsem si skutečně říkala, no co s tím já, to je divné, co, co, něco bych s tím možná dělat měla, protože nám někdo musel vlést na tu zahradu a dát si tam tu práci a ty stromy teda jako oddělat, no ale pak jsem to nějak nestihla, klasicky, že jsem vlastně neudělala nic a muž mě uklidňoval slovy, No, hele, šel ten člověk šel jenom po tom jednom typu stromu, takže jsme v pohodě. A já mu říkám, no to jsi mě hrozně uklidnilo. Vy jste máma dvou dětí. Jak moc děti a to, že jste máma, ovlivnilo vaší práci? No, děti mi odkryly další, další takovou, nebo přidali mi vrstvu na mém srdci. Hmm. Bych řekla, že. Některé věci vnímám silněji. Je to trochu kliše, hodně, hodně jako rodičů tohle říká, ale ono to fakt platí. To kuša, že... Ale je to pravda. Je to, to může... pravda, že ale je to smutné, že, že je to vlastně smutné, ale platilo to v mém případě. Já vnímám citlivěji věci, které se dotýkají okolí, protože už po světě nechodím sama ale zároveň tím nechci říci, že ten, kdo dítě nemá, tak je sociálně necitlivý. To bych si netroufla vůbec říci, každý to máme nastavené jinak, ale v mém případě to tak platí, že já jsem, že se mnohem víc bojím, než jsem se bála dřív. Bojím se o své děti, bojím se i o sebe, aby nezůstaly jako beze mě. No ale, no ale zároveň, přestože si myslím, že jsem se stala lepším člověkem, tak bych tohle si netroufla říci jako nějaká, nějako, nějaký uh, univerzální status. Lepšími lidmi se nestávají lidi jako díky rodičovství. To ne. Ale v mém případě to tak je, protože já jsem dřív se soustředila víc na sebe, než na cokoliv jiného, si myslím. Takže tak. Vy jste někde přirovnala kariéru ženy k zádům velblouda, že když nemá ty děti, tak pěkně šupají nahoru a potom s dítětem spadne dolů a pak zase se šplhá nahoru. Vy jste to tak ale úplně neměla, vy jste se vracela docela brzy po materské dovolené. Já jsem nikdy vlastně nenechala ten hrp virus tak vysoko, ale bylo to za nějakou daň, kterou jsem zároveň zaplatila, jo. Mm. No, e to je tak, že já si myslím, a tohle není z mé hlavy, to mi někdo říkal a mně to přišlo velmi trefné, že přesně tak, že profesní a rodinný život ženy vypadá jako záda velbloudá, počet hrbu odpovídá počtu dětí, kdy žena se vyškrábe na vrchol, pak má dítě, spadne dolů a zase, zase se to pořád opakuje. A mě to nevadí. a to tak beru ani nepovažu uh, za nutné, aby uh, by svět byl spravedlivý ke mně, jakoby k ženám, že to máme těžší o něco, myslím si, že teda máme. No ale uh, faktem je, že ta česká společnost to těm holkám moc jako neusnadňuje. Já ještě i při druhém dítěti jsem často dostávala právě otázky, proč tak brzo, protože já jsem se vždycky do práce nějakým způsobem vracela po půl roce a Udělala jsem to vždycky proto, protože jsem si myslela, že ten pozdější návrat by byl složitější a povedlo se mi to skloubit. Je pravdu, že mi taky šéf vyšel stříc, že jsem částečně mohla pracovat z domova a, a tohle je skvělá věc. Když to šéf nebo šéfova udělají, tak tím té, té mámě vyřeší spoustu věcí, si myslím. A děkujeme jim za to, že když, když to dělají. No. A v mediálním prostředí se to děje celkem často, že se holky vracejí dříve, hmm. aby tu práci, aby v ní mohly pokračovat. No, ale přesto jsem ty otázky dostávala a kolikrát jsem si říkala, a proč jako nedostává Robert. <laughs> já to mám dost podobně s tím návratem do práce a proto vím, že i když člověk má ty možnosti, ty děti jsou zaopatřené, tak stejně občas tam vrtá ten červíček pochybností i kvůli tomu, jak se na to dívá celá ta společnost. Jestli náhodou neměl zůstat sedět doma a jestli hmm. není špatná máma. Máte to taky tak? No, já, mé dcery jsou trvalým zdrojem jejich výčitek a to mi to ještě ani neříkají. To pak nastoupí ta doba, kdy mi to možná i budou říkat. Nebo třeba ne, ale já jsem na to připravena, že to může nastat. Ale já pořád se sebe ptám, jestli to dělám dostatečně, respektive často si říkám, že to dělám nedostatečně, ale já jsem takový typ, že si vyčítám hodně věcí. A, ale u těch dcer to tak mám, že hm, pořád mám pocit, že se mohla lépe, více. A ale je na čase se s tím smířit. no? Lépe více nebude prostě. Je to, jak je. Já se fakt snažím, ale nedokážu všechno. No. Říká Nora Friedrichová. My jsme tady s Norou Friedrichovou před chvílí přirovnali kariéru ženy k, vrbu, k hrbům velblouda. A ve vašem případě jsou ty hrby dva, ale mohly být tři. Jak to žena nese? Jak jste to vynesla, když jste před lety vlastně přišla o to jedno miminko? Vlastně oni mohly být čtyři. Dokonce. Protože jsem vlastně přišla o dvě miminka, mm. pokud tedy plot v desátém týdnu těhotenství nazveme mm. miminkem, to ještě asi ne, že? Ale tak přišli jsme o těhotenství. No, Tak jednou se to stalo poprvé a jednou se to stalo de facto potřetí. Jakoby mm. mezi Diankou a Mariankou. Mm. Tak to poprvé je nesrovnatelně těžší s tím, které se stalo mezi. Protože mě to vlastně potom i rozbilo manželství, si myslím. Já jsem, my jsme se z toho pak sbírali asi dva roky z té ztráty toho těhotenství, protože jsme se strašně těšili měli jsme to všechno naplánované, vymyšlené a najednou... A to bylo v jaké fázi těhotenství? jestli Také, také, západat, také. Třetím, začátek třetího mm -hmm. měsíce, ale tím, jak to bylo první děcko a my jsme se tak strašně těšili, mm -hmm. tak to byl velký šok a a já si vzpomínám, jsem si tehdy jsem seděla v té nemocnici a najednou jsem si uvědomila, že vůbec nemám nic v ruce, že všechno se mi jako, všechno mi zmizelo, všechny moje plány a, a ten a návrat do práce, že to vlastně všechno běží dál, po byl pro mě neskutečně těžký. Bizarní bylo, že já jsem tehdy měla termín porodu na 10. září 2006, No a já jsem v tom roce začala pak dělat 168 hodin, také v roce 2006. A uh, když, jsme, když, jsem udělala uh, první díl, uh, tak jsem v neděli seděla s mým tehdy manželem uh, v práci, on byl taky v práci, s chodou okolností seděli jsme na obědě a povídali jsme si o tom, že tady mám za sebou ten první díl a najednou říkám, ty Milane, víš kolikátýho dneska je? 10. září 2006. To, bylo, to mě jako mrazilo, to mi nebylo hmm. vůbec příjemné, že to pro mě, to byla samozřejmě náhoda, já nejsem fatalistka, ale no, tak to, nad tím jsem pak ještě dlouho přemýšlela, yeah. protože jsem se jako modlila, aby tohle nebylo za to dítě, protože já jsem samozřejmě nechtěla bez dětí zůstat, no a naštěstí ji nezůstala. Jaké pak bylo to další těhotenství? Bála jste se? Ano, přišlo za dlouho, ono přišlo hmm. až za 6 let, to byla strašně dlouhá doba, to byla pro mě nekonečná doba, mě se mezi tím rozpadlo manželství, začala jsem nový vztah, ve kterém jsme děti neměli a, a já na to období po třicítce a řekla bych, že to je trošku věc mé generace, vzpomínám jako na složitější, právě proto, že jsem čekala a přála jsem si toho těhotenství a, a nebylo dlouho a, a pak přišlo vlastně až po tak dlouhé době, takže to bylo, takže bych řekla, že Dianka byla trošičku vymodlené dítě, ale, ale nebylo to dáno tím, to čekání, že bych nemohla počít. Spíše okolnostmi, které se vztahovaly ke konci manželství a k začínání nového života, tak občas prostě věci protáhnou více, než, než si člověk přeje. Ale spíš proč o tom mluvím? Protože myslím, že žena po třicíce, která do té doby děti nemá a mezi 30. a čtyřiceti se o ně začne pokoušet, tak zároveň se jí v hlavě tvoří celkem velký stres a nervozita, aby to vůbec jako bylo. Navíc tohle... je tady zase ten tlak toho okolí, o kterém jsme mluvili před chvílí, ty otázky, a kdy už konečně. Byly? No, to já jsem... ne, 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 tolik ne, protože v novinářské branži například bývá no. i. Holky nemají třeba děti nebo je odkládají na později. Takže mm -hmm. uh, jakoby v mém případě tohle tak nebylo, ale já sama jsem uh, potom uh, miminku toužila zvláště proto, že už jsem o to jedno přišla. Takže já jsem se strašně bála, aby tohle to nebyla ta poslední šance. To si myslím, mm. že se v hlavě uh, holky prostě odehrává tyhle jako černé scénáře a tyhle, tyhle myšlenky, které jsou nepříjemné. No, já jsem tehdy vlastně. Si zadělala i na celkem slušnou jako depresivní situaci, kterou jsem i řešila tehdy u odbornice. A na krátký čas jsem si nechala nasadit antidepresiva. Já jsem je brala jenom půl roku, což byla ta nejnižší možná hmm. chvíle, protože jsem zase nechtěla je brát delší dobu protože u nás prostě tyhle psychiatrické potíže byly v minulosti v naší rodině přítomny, takže já jsem si nechtěla, prostě jsem měla s tím nějaký problém, nechtěla jsem se nechat klinicky označit trvale nemocným člověkem. Takže já jsem říkala paní doktorce, já bych to chtěla zkusit, třeba mi to pomůže, ty prášky, ty léky. No a skutečně mě pomohly hrozně moc, mě to jako nakoplo, takže po půl roce mi se mohly ty léky vysadit a já už jsem nikdy depresivní stavy neměla. A potom po těch šesti letech jsem měla první miminko, po třech letech další miminko. A v mém případě, protože v tom předchozím období jsem tou trudomyslností trpěla, tak v mém případě mé dcery jsou to nejlepší antidepresivum, které jsem jako mohla dostat. Protože, a za to jsem mi mimo jiné strašně vděčná, i když já jsem vděčná úplně za všechno, co s nima mám. Tak ale eh, mě mé dcery dostaly z jakýchkoliv chmur, které se na mé duši někdy objevily. A mě od té doby, co je mám, tak se mi tohle už nikdy nestalo. Čili i takový ten, takovou tu, ten stín těch depresí, které se v mé rodině v minulosti objevovaly v celé řadě jedné rodové mm -hmm. linie, tak ty se zastavily v mém případě. A, a moc bych si přála, aby mé dcery nepokračovaly a mě zastavily mé holky. Nora Friedrichová není jenom ostrá novinářka, ale je to také žena s velikým srdcem, která pomáhá mámám, samoživitelkám. Jak vy jste se k tomu vlastně dostala a co letos chystáte? Vy jste loni uspořádala mimo jiné burzu knih, sbírku věcí, tak co bude dál? No vy mě to vykreslujete strašně jako hezky, ale on, já toho zase nedělám hmm. tolik, jo. <laughs> ne, tak pracuji v české televizi, jsem trochu veřejně činná a myslím si, že veřejně činní lidé mají tu možnost, tak já hmm. jsem využila té možnosti, protože jsem zjistila, že, že to funguje. No, samoživitelky mám kolem sebe, několik z mých kamarádek jsou samoživitelkami, takže mám z první ruky, jak to je. A pak jsem se asi před necelými dvěma lety přidala do facebookové skupiny Klub svobodných matek. Já jsem tam původně chtěla jenom rozdat své věci, protože jsem nevěděla, kam s nimi a, a zároveň jsem tam začala hledat i témata, protože jsem pochopila, že tahle sociální skupina, ji tak klidně nazvu, a je to odhadem minimálně 200 tisíc rodin, to je strašně moc lidí a strašně moc dětí v nich. Jsem pochopila, že má specifické problémy a že konkrétní, které jsou i řešitelné, ale že teda Politická reprezentace a potažmo, teda ani bych řekla, společnost jim nevěnuje zcela, jak by si ty mámy, které se tak skvěle starají o své děti, zasloužily. No, takže jsem začala dělat tyhle věci, dělám to přes své sociální sítě, ať už je to ta burza knih, kde prodáváme knížky, které nám dávají spisovatele zadarmo, a pak z nich nekupujeme dárky k dětem samoživitelek k Vánocům. A teď jsem rozjela. S kamarádkami a kamarády koncept charitativních sbírek a taky ve společ, spolupráci s Českou televizí, to je důležité říci, protože tohle hrozně funguje, že nám lidé nosí věci přímo do televize a my je pak přes klub svobodných matek, přes tu facebookovou skupinu, no to je trají organizace, rozdáváme těm mm. matkám a i, i jim platíme vlastně poštovné s klubem, tak tohle funguje. Tohle funguje moc dobře a mně se na tomhle konceptu nejvíc asi líbí to, že si myslím, že věcí budoucnosti, už trochu současnosti je recyklace. Prostě um, produkujeme hrozně moc věcí na, na planetě a um, nevíme kam s nimi, přitom oni dál slouží. Jo? Mm. Tak například já jsem nemusela, ale koupila jsem si nový vaflovač, protože nevím proč, asi se mi hodil klince, prostě takhle rozmařila, často lidi nakupují, ale mám doma ještě jeden starý vaflovač. No tak dřív bych ho odnesla k popelnici, protože prostě nemám čas ho prodávat po bazarech. A dneska ho můžu nabídnout samoji živitelce, která si ho vezme, protože ten vaflovač je úplně v pořádku. Takhle k tomu, k těm sbírkám přistoupila spousta lidí, kteří nám nosí svoje věci. Od podzima to bylo oblečení. Teď vlastně minulý týden jsme spustili sbírku zimního vybavení na hory, protože prostě i děti samoživitelek se snaží hmm. naučit lyžovat. A na to naváže domluvali jsme se sbírka drobných spotřebičů, Vistra Vaflovač, jo, to mě vlastně tak napadlo. A na jaře bychom chtěli udělat sbírku sportovního vybavení na letní období. Kola, brusle, všechno, co nám prostě lidi budou nosit, my budeme nabízet a rozposílávat. A vlastně ta Facebooková skupina je boží v tom, že tam je dneska podle mě už nějakých 9000 matek. To je docela hodně. Nejvíc, to kde můžete najít, tak najdete tam, když chcete obdarovat matku samoživitelku. Takže vlastně my jsme tím schopni jako aspoň trošku pomoci někomu, kdo tímhle tím ušetří na, na jinou věc, třeba na nájem. Já mám na vás poslední otázku, když tak poslouchám, co všechno děláte. Umíte vůbec odpočívat a máte na to čas? Moc ne, ale to jsme bude 43 a já jsem vždycky byla trošku takový uh, uh, energetický zásobník, jo, taková malá elektrárna, že jsem vždycky měla dost sil a, a, a moc mě bavilo prostě vybrovat po Praze jako motorová myš a, a všechno jako... Uh, Umět zvládnout a teď cítím, že se musím trošku víc vyspat. Já taky spím 5-6 hodin denně, to je málo, protože prostě nechce se mi jít doposud, když ještě můžu něco, i třeba když si čtu. I když třeba si chci jenom číst. No, takže teď to cítím, že, že uh, síly, síly trošinku míní, ale to stačí, když budu spát o hodinu víc. Teď jsem byla na nějakých krevních testech. Něco mi tam trošičku vyšlo hůř, ale to se vyřeší. <laughs> takže, pořád, takže pořád jedu dál a pak si myslím, že si odpočnu až hrobečku jednou. <laughs> já si myslím, že člověk, pokud má možnost, a teď já dokud pracuji v české televizi, tak tu možnost mám, takže se to, že člověk může zvládnout spoustu věcí. A to je, podívejte, zároveň možná taky velká zásoba na energie, když to všechno bíží kolem vás a šlape, tak je to dobrý. Tak. taky máte pocit velkého smyslu svého života. Jo? než si jen užívat. Hostem pořadu až na byla moderátorka a novinářka Nora Fedrychová. Díky moc za to. Mějte se moc krásně a nashledanou. Děkuji moc za pozvání. Nashledanou.